Jestli ten film bude tak dobrý jako ta kniha, což doufám, tak, tak myslím, že i v České, i na Slovenské republice udělá svůj efekt a zářez. Celé mě to nadchlo. Jenom jsem říkal jednomu z autorů, že mi bylo líto, že jsem skoro od začátku věděl, kdo je paní Sylvie. Ale jinak mě nadchnul zvlášť konec filmu. Je výborný. Dostal do ruky knihu a kniha byla fantastická, si myslím, že to je vynikající nápad. Napsat knihu, která je postavená na odposlechu. Je to fajn, je to fajn, tým je fantastický. Líbí se mi to, líbí se mi to. Je to nadšení prostě, cítím to dobře a jsem spokojený, že jsem tady. Ale co je důležité, že se odráží dobrý scénář? Vždycky, když je dobrý scénář, tak ty lidi mají důvod makat, i když prostě už padají na hubu a to je strašně hezký. Já jsem v poslední době hrál většinou takový záporáky, takový dá se říct grázly, takže jak v Kájnikovi, tak v Sametových vrazích, tak v dalších věcech poslední doby. Takže já v tom jedu teď nějak dlouho, já jsem měl takový období princů. To skončilo bohužel, teď to mám myšle na triku a já teď jedu ty hajzly a ty tvrdý chlapy. I když fyziognomicky jsi na tvrdý chlapy, ty, ale... Tak... A období princů jsem preskočil. Všechno se pracuje hezky, protože je pohotový, je vtipný, je zábavný, má krásnou ženu, taky se jmenuje Zuza, jako moje. Takže máme hodně společné. Budu se zase těšit, až se příště vrátí, tak se něco pohne, zase to bude kousek dál. Asi se přitom dobře bavili, když to psali. A ještě se mi líbí taky podtitul. Pravdivý příběh, který se nestal. Když se člověk nechá tímto způsobem zmanipulovat, tak je naprosto v pořádku, že ho nakonec.